Mohelnické kulturní centrum bylo sloučeno s bazénem a vznikla tak nová společnost. A s novou společností přichází i nový jednatel. Tím se stal pan Ivo Višinka. My vám v Mohelnické televizi nabídneme první rozhovor. Vy pocházíte z Litovle, tak předpokládám, že vás mohelničtí občané znát nebudou. Mohl byste se divákům Mohelnické televize představit? On je to trochu složitější, já pocházím z Ostravy, v Litovli žijí teprve 3 roky, takže ani v Litovli mě ještě pořádně neznají a tím pádem mě nemohou znát ani v Mohelnici. Jak se vám líbí Mohelnice? Mohelnice je hrozně pěkné město, myslím si, že je trošku nedoceněné turisty a že skýtá docela dost velký potenciál, takže mě se Mohelnice líbí. A proč jste se rozhodl přihlásit do výběrového řízení? Tak to je právě ta má praxe. Já jsem v minulosti řídil provoz ostravských kin, distribuci filmu a provoz kin v Ostravě. Následně, když se v Ostravě otevřelo multikino a síť kamenných kin samozřejmě zanikla, tak jsem působil v Bohumíně při výstavbě akvacentra a jeho provozu, takže z této doby mám zkušenosti s provozem bazénu a myslím si, že se dobře orientuju ve stavařině jako technický dozor i jako člověk, který umí něco postavit. A my se teď právě nacházíme na bazéně v Mohelnici, jaké nás tady čekají změny? Jsou to změny, které jsou už odsouhlaseny zastupitelstvem, to znamená, že v letošním roce proběhne fáze oprav dětského bazénu a možná i instalace whirlpoolu, to jsou akce, které jsou už odsouhlašeny. Zatím není určeno přesně datum zahájení těchto prací a délka trvání uzávěry bazénu, protože není ještě na stole ani projektová dokumentace, tedy není vybrán ani zhotovitel. Takže u toho bazénu v tomto roce můžeme čekat to, na co jsou občané připraveni a myslím si, že před celým kolektivem obchodní společnosti stojí teď úkol připravit pro radu a zastupitelstvo jakousi dlouhodobou vizi, co v tom bazénu ještě vylepšit dál, tak aby skutečně splňoval parametry moderního, řekněme, wellness centra. A co se týče kulturního domu, čekají nás také nějaké změny? Doufám, že ano. Osobně si myslím, že Mohelnice je město, které by si zasloužilo mít digitální kino, takže momentálně s kolektivem na kulturním domě se zabýváme tady touto myšlenkou digitalizace kina, zjišťujeme finanční možnosti a technické parametry, ale myslím si, že to je akce, která je v nějakém krátkodobém horizontu reálná. Já vám děkuji za rozhovor a přeju hodně štěstí. Nashledanou. Já vám taky děkuji. Rozhovor s novým jednatelem panem Višinkou v Mohelnické televizi určitě nebyl naposled a již brzy vám přineseme další nové informace. Šimon Čvub, Mohelnická televize.